To byl tady Štěpán Škorpil a jeho pozvání na slavnostní zahájení dnešního meetingu. Ten začne během chvíle, abychom věděli, jak to bude dále. Od 17 hodin a 20 minut bude probíhat finálové klání koule žen. Od 18 hodin a 15 minut pak skok vysoký mužů a velká cena nehvist. A od 18.30 nás také čeká vrch koulí. A to bude mužská soutěž pod názvem Cena Heleny Fibingerové.
Dámy a pánové, vážení sportovní přátelé, kdybychom tady měli orloj na staroměstské radnici, tak by právě v této vteřině odbíjela 17. hodina, a tak mi dovolte, abych zahájil kratičkým ceremoniálem start 7. ročníku atletického mítinku stříbrné nálepky Světové atletické federace Silver Label Hvězdy v nehvězdech. Dovolte, abych v první řadě přivítal milé a vzácné hosty, kteří se pak také postupně dostanou k mikrofonu. A jsem velice rád, že nad námi stále velice vlídnou a pohodovou ruku drží paní hejtmanka, rodačka z Benešova, která, vidíte to na té figuře, stojí vedle Heleny Fibingerové a jsou skoro stejně vysoké, bývalá basketbalistka. Takže paní Petra Pecková se k nám ráda a často vrací a jsme tomu rádi. Petra Pecková. Vedle ní stojí dáma, která včera oslavila 47. výročí světového rekordu v hale 2250. Žádná jiná žena této planety neposlala 4-kilogramové závaží dál. Helena Fibingerová, mistryně světa, olympijská medailistka, světová rekordmanka, osminásobná vítězka halového mistrovství Evropy. Včera 22.50, byli jsme u toho v Jablonci, trošku jsme to tam oslavili. Jak jsi slavil včera? To nám povíš. Dále je tady pan Jiří Poběřský, starosta města Nehvizdy, to je ten pán na pravém křídle, bude mluvit jako první. Pan Poběřský pochopitelně také drží na městské kase peníze, ruku, ale jak vidíte, na sport se tady prostě trpí. Pan doktor Luboš Rídl, ředitel základní školy a mateřské školy v Nehvizdech, to je ten druhý gentleman zprava. No a ne na posledním místě, ale spíš na prvním místě z hlediska pracovitosti a makačenka, to je Tom Vojtek, bývalý mistr republiky v desetiboji, a on tu desetibojskou profesi promítá i v tom, že stíhá jako takzvaný dvanáctiválec úplně všechno. Já si myslím, že v téhleté chvilce z mé strany už to stačí a předám jako prvnímu panu Jiřímu Poběřskému mikrofon, aby nám k tomu, co nás tady dnes čeká, také řekl své, má na to plné právo. Dobrý den, přeju všem. Chtěl bych přivítat mezi námi vzácné hosty, paní hejtmanku Petru Peckovou, paní Fibingerovou, pana ředitele školy a hlavního dílovedoucího Tomáše Vojtka, samozřejmě pana Škorpila. A samozřejmě vítám také vás, diváky, sportovce. Já bych, nebudu mluvit dlouho, popřeju sportovcům ty nejlepší sportovní výkony. Budeme určitě se mít na co dívat a vám popřeju co nejlepší sportovní zážitky. Co tady bude, to uvidíte a určitě se o tom rozpovídá pan Tomáš Vojtek. Takže děkuju a příjemnou zábavu přeju. Paní hejtmanko, prosím, máte slovo. Hezký den, dámy a pánové, milé sportovkyně, milí sportovci. Takové české přísloví říká, že na velikosti záleží. Tak já myslím, že Nehvězdy dokazují, že na velikosti fakt nezáleží a že se 4,5 tisícové Nehvězdy ve Středočeském kraji dokáží zařadit vedle nejlepších atletických mítingů, vedle měst, jako je Barcelona nebo Paříž. Takže já jsem v tuto chvíli strašně hrdá hejtmanka Středočeského kraje na Středočeské Nehvězdy. Děláte, pánové, neuvěřitelnou práci. Opravdu vám za to moc díky, moji podporu máte, to víte, a já přeji všem, ať tady předvádějí skvělé životní výkony a ať se nestane, i když bych vám to možná přála, že budete mít zase nějaký otvor od koule v podlaze, protože loni jste říkali, že ho vyříznete, zarámujete a možná byste mohli jednou i vydražit, ale já myslím, že lepší je, když to bude ve Výseči a hodně daleko. Tak ať se vám daří. Děkujeme, paní hejtmanko. Mistryně světa z Helsinek, medailistka olympiády v Montrealu, osminásobná halová mistryně Evropy, legendární Helena Fibingerová. Maminka celého mítinku, se dá říct, až nám hodně pomáhá. Já jsem ráda, že zase přišlo tolik diváků a v podstatě
bych chtěla říct, že děkuju městu na Hvězdy, paní hejtmance a tady Tomáši Vojtkovi, že dokázali ten meeting udržet a posunout do takové kategorie. Přeju všem divákům příjemnou zábavu a závodníkům dobré výkony. Děkujeme. Teď pan ředitel doktor Luboš Rýdlo. Děkuji. Já se s tou radostí připojuji taky. Moji předřečníci již řekli všechno, tak já jenom popřeji příjemné, hodnotné sportovní zážitky a vyjadřuji svou velkou radost nad tím, že se tady takhle pravidelně scházíme. A Tomáši, tobě po sedmé, jestli se nemýlím, děkuju a máš můj obdiv, máš mou poklonu, takže prosím tě, ať se ti daří i v letech dalších. Děkuju ti, Tome. A my vám děkujeme za to, že mu vytváříte podmínky vy a váš tým, že se může takováhle atletika v Nehvězdech objevovat. Tak a dámy a pánové, ten poslední pátý příhovor má na starosti Tomáš Vojtek. Tome, good luck. Tak děkuju, dobrý den, bez vás, tady po mé pravici bych tady nikdy nebyl a nebyli byste tady vlastně ani vy. Děkuju těm, co jste došli, protože vím, že v Nehvězdech jsou jarní prázdniny, ale kdo zůstal, tak věřím, že o nic nepřijde. Já bych letos si dovolil trošku poděkovat tady lidem, který jsem tady asi ani některým z nich nikdy neděkoval, ale bez kterých by tady nevzniklo nic. Je to sedmý ročník, tak jsem si dovolil podle svého oblíbeného filmu to hodit jako sedm statečných. Takže teďka bych poprosil, abyste, až domluvím, pořádně zatleskali paní Heleně Fibingerové, paní hejtmance Petře Peckové, a teďka sem poprosím, aby k nám přišli Karel Luňák, bez kterého bychom tady tenhle klec nikdy neměli, tenhle sektor, který je teďka největší na světě a on ho tady takřka celý svářel. Karle, pojď prosím za náma. Panu Nekolnému. Dále poprosím pana Nekolného, který tuhle tu halu před sedmi lety prakticky celou vybudoval, takže bez něho by to tady prostě nešlo. Prosím taky za náma. Já vás všechny vidím. Dále, pokud tady je teďka Martina Mazáče. Martin je mnou jmenovaný ředitel závodu, který si vždy vezme na několik dnů dovolenou a je to jeden z těch, co tady leze po čtyřech a prostě čistí i nečistoty na zemi a podobně. Dále Honza Žižka. Sjednotit dopravu všech atletů opravdu skoro z celého světa, aby se sem dostali, tak to je Honzova práce. Asi týden nespí a jenom hlídá, jak lítají letadla, lítají vlaky, autobusy a podobně. A dále poprosím pana Jirku Jona, hlavního manažera, jediného manažera našeho meetingu, který nám sem ty atlety z celého světa tahá. A já, jestli můžu, Tome, tak doplním, že Jirka Jon nás všecky jako dorostence školil v trojskoku, byl to mistr republiky v trojskoku a od té doby posouval svou výšku laťky až do vrcholné podoby manažera světové úrovně. Bez Jirky Jona by ti bylo mnohem hůř, to musíme uznat. To je zcela určitě. A teďka poprosím ještě Lucku Hradeckou. Já vím, že to je tenistka, atletiku nedělá, když si to zkoušela a byla to ostuda, zkoušela házet oštěpem, zapíchlo se jí to druhou stranou, ale Lucka mi od začátku byla velkou rádkyní a mentorkou, když jsem to tady začínal budovat. A Lucka vlastně, dá se říct, že nás tady teďka z těch sedmi statečních si je tak 7,5. Lucka má za pár dnů termín, ne, že by po kariéře tak přibrala. Takže všem vám tady, co jste, já hrozně moc mekám, že můžeme teďka být jeden, troufnu si už říci, nejlepší meeting, nebo jeden z nejlepších meetingů na světě. Děkuju.
Tak a Lucka dostává jako první pamětní plaketu, ale ona dostane za pár dní nějakou úplně jinou ozdobu, ale tohle je asi nejkrásnější míč, který jste v životě mohla potkat, co, Lucko? To bříško, že je nejkrásnější míč, který se dá vytvořit a zpracovat, také se hodně daří, to všechno výborně dopadne. Tak dostávají všichni, kteří jsou oceňováni, krásné plakety. Tom Vojtek má akorát tak ruce na to, aby to stačil rozdat. No a my pozveme paní Marii, ne, slečnu vlastně jsem se dověděl. Slečnu Marii Rýdlovou, aby si přišla ke mně, až se rozdají květinky ještě pro dámy, aby si ke mně, hrdý tatínek je určitě zvědav, jak to celé dopadne, aby si ke mně přišla pro mikrofon a hymna, která zazní z úst této sympatické mladé slečny, bude tečkou slavnostního ceremoniálu, takže vás poprosím, abyste byli tak laskavi a vy, co sedíte, povstali a my přerušíme na tu chviličku, trvá to minutu 15, rozcvičování koulařek. Prosím. Děkujeme, děkujeme milým a vzácným hostům za účast na tomto ceremoniálu a pustíme se do toho, co nás čeká. Sedmý ročník Hvězdy v nehvězdech startují už vlastní aktivitou. A tatínek dceři poděkoval za nádherně zaspívanou hymnu. To musí být velká hrdost. Dámy a pánové, jdeme na to. Michalovi předává mikrofon, aby, že často říká, udělal představení účastnic soutěže koulařek. Není vyloučeno, že se zachvěje a padne stávající rekord našeho mítingu tady v Nehvizdech. Ve výsledku platí, že rekordy se mají překonávat, takže věřme, že něco takového je i před námi dnes. Já to jenom dokončím, jestli dovolíš, synku milý. Loni Sára Mitonová, Kanaďanka, tady vyhrála za 19 metrů 29 cm a to je rekordní hodnota. Loni tady byla druhá Jessica Schildrová z Nizozemska za 19-12, ale ta před třemi dny vytvořila v Apeldoornu národní rekord 20 metrů 31 cm, formu má jako hrom, takže jakmile dokončí závodnice rozcvičení, uděláme představení všech účastnic a rozjede se závod, od kterého já osobně očekávám, že by nový rekord tohoto meetingu měl padnout. Divácká obec je tady bohatá a zajímavá, určitě podpoří soutěže, které jsou před námi a ty budou celkem tři, tedy vrchkoulí žen, pak skok vysoký mužů a také koule mužů. Tím také vyvrcholí dnešní sedmý ročník našeho meetingu v Nehvizdech. A nyní už tedy prezentace atletek, které budou soutěžit v kouli žen. Finalistek je celkem 8 a my si je tedy během chvíle představíme. Rozhodčí pozve všechny koulařky do sektoru a my je následně mimo jiné vyzveme a také jim dodáme potleskem první motivaci do nadcházející soutěže.
Já se nadechnu ještě k jedné věci, jsme tady sami atleti. Přátelé, dnes má narozeniny Tereza Ďurďáková, 33. narozeniny, tahle výborná chodkyně, zvládla skvělé loni světový šampionát v Budapešti. A dnes má 36. Kuba Holuša. Kuba Holuša, halový mistr Evropy z Prahy 2015 na 1500, dnes už trenér. Michale, máš slovo, představovačka je na tobě. Jdeme na prezentaci soutěže žen v kouli, shot put women, final. Melanie Amon from Germany. K dispozici máme i českou zástupkyni Katrin Břiškovskou. Děkujeme. Amelia Campbell from Great Britain. Jessica Inchude from Portugal. Maria Belén Toimil from Spain. Bonnie Ross, Sweden. Jessica Schilder from Netherlands. A loňská šampionka from Canada, Sarah Mitten. Skoro to, Michale, vypadalo, že ty dětičky se nechtějí těch plišáků zbavovat a že je nechtěli dát koulařkám, ale já doufám, že nakonec všechny závodnice toho plišáčka mají k dispozici. No a my začneme první sérii pokusů. First attempt, Melanie Amon, Germany, Deutschland. Povedlo se udržet startovní pole z loňské sezóny, z loňského 6. ročníku, mimo jiné v tom, že Sarah Mitten zvítězila před Jessicou Schilderovou a Fanny Ross, takže medailistky z loňského meetingu jsou ve startovním poli. Melanie Amon, first attempt from Germany. Dále v pořadí bude připravená Katrin Břiškovská, mistryně republiky, čtyřnásobná medailistka v hodu koulí, dvojnásobná halová mistryně republiky. Studuje v Americe, odskočila si na mistrovství republiky a jsme rádi, že svůj pobyt České kotlině prodloužila ještě o termín, kdy stíhá i ten náš závod. Předpokládám, že se jí body z tohoto klání mohou hodit do žebříčkového pořadí pro světový šampionát v hale v Glasgow, ale pochopitelně i směrem k mistrovství Evropy v atletice a především k olympiádě v Paříži, kde na přelomu července a srpna olympiáda bude probíhat. Atletické soutěže jsou plánovány na srpnové termíny. S lehkou prodlevou přes technický problém, ale Melanie Amon zapsáno 14.76. Máme tady první pokus soutěže za námi a půjdeme tedy za Katrin Břiškovskou z České republiky. Potlesky na místě, reprezentantka SSK Vítkovice určitě dělá vítkovickým atletům, Oldovi Zvolánkovi a všem dalším, kteří už pomaličku myslí na to, jak připraví zlatou tetru. 15.84. Připravuje se Amelia Kemplová.
Britka, 30letá závodnice, která loni v Castellonu ve Španělsku vytvořila osobní rekord. 18 metrů, 18 centimetrů. 18.18 from Castellon, Spain last year. Amelia Campbell. Zdařilý pokus. Sedmnáct-deset, zatím vedoucí pokus. Připravuje se Jessica Inchudová, Portugalsko. Jessica Inchud, Portugal. Původně to je závodnice, která reprezentovala Guineu Bissau. 175 cm, 1,80 kg. Dobře zvládnuto. Viděli jsme zádovou techniku, to už u žen nebývá obvyklé. 17,76 o 670 cm víc než pro Britku. A teď přichází Španělka Maria Belén Tojmilová, 29letá, 89 kg vážící koulařka, čtyřnásobná mistryně Španělska v hale a čtyřnásobná mistryně Španělska venku. Je to v pořádku. I Tojmilové, ten vrch vyšel velice dobře. 18 metrů rovných, máme první 18 v soutěži. 18.00. A přichází 20násobná šampionka Švédska. 20 titles in the Sweden Republic. Fanny Ross svého času si vytvořila nakladně rekord 19.34, loni v Chořově přidala 8 cm. Fanny Rossová loni třetí tady, last year third place. Šlo to trošku přes prsty, ale také velmi zdařilý pokus. Sedmnáct, 58 a přicházejí dvě hlavní favoritky. Loni stříbrná, ale letos vedoucí žena světových tabulek, Nizozemka from Nederland, Jessica Schilder. Loni 19.12 a druhá. Přešlapuje, neměříme. A teď držitelka rekordu meetingu, Kanaďanka Sarah Mitton. Loni vyhrála za 19.29. Předloni tu byla stříbrná. Hodně trefený pokus. Loni stříbrná na mistrovství světa v Budapešti. Devatenáct, jenom 10 cm od rekordu meetingu a střídání stráží u mikrofonu. Rozhodně se dá říci, že první kolo bylo povedené, zdařené napříč osmi účastnicemi a jdeme na druhé kolo pokusu. Melanie Amon from Germany. První pokus 14.76. Měřit se bude, ale nebude to mít žádný zásadní vliv na pořadí. Dokonce je to o 5 cm méně. 14.71. Katrin Břiškovská
Prvním pokusem 15-84. Hezký pokus. Katrin má za sebou tituly mistryně republiky, jak v hale, tak i mimo ní. 16-68, nejlepší výkon sezóny a skoro o metr lepší pokus než v prvním kole. Bylo to ještě lepší než na mistrovství republiky v Ostravě o 10 cm a nyní Amelia Campbell from Great Britain. Prvním pokusem 17-10. Teď 17-05, takže bezmála na chlup stejný pokus. Jessica Inchude from Portugal. A prvním pokusem hodila 17-76. Výborná atletka. Mimo jiné umí také diskem, kde byla devátá na mistrovství Afriky. Tady šla váhou a vyšlápla, takže zůstává ten první pokus 17-76. Maria Belén Toimil from Spain. Loni na šestém místě, jinak má za sebou i desáté místo z mistrovství světa. A byla také na olympijských hrách. Španělka působila spokojeně prvním pokusem 18 metrů rovných, teď 17,51. Pocitově tedy lepší pokus. 17,51 platí. Fanny Ross. Mistryně Evropy do 23 let, stříbrná a bronzová mezi dospělými na halovém evropském šampionátu. Plochý pokus, počítat se asi bude určitě ten pokus číslo 1, 17,58. A jdeme také na Jessica Schilder from Netherlands. Loni druhá, předloni sedmá. Bronzová z mistrovství světa v Eugene před dvěma lety. Naštěstí se nikomu nic nestalo, takže Jessica i druhý pokus nezdařený. Pro jistotu se ještě vytře kruh a následně už dostane pomyslnou zelenou pro svůj druhý pokus soutěži obhájkyně loňského prvenství Sarah Mitten. To je nádhera. New record for this meeting. Takže nejenom sezónní maximum, ale také rekord meetingu pro Sáru, která má za sebou finále mistrovství světa. Je to vítězka univerziády v hodu koulí. Je to také vítězka Commonwealthu, anebo bronzová z mistrovství světa v Budapešti v loňském roce. A zahajujeme třetí pokusy. Milein Amonová z Německa. 20-letá borkyně, 14-76 zapsala v první sérii. A teď 15-86 přidává 1,10 m. 15.86.
Katrin Břiškovská, 16.68 v druhé sérii. Je jenom 11 cm od svého maxima životního. V Blansku 16.79. 28. září 22. Tento pokus se měřit nebude, zůstává 16.68. Amelia Campbell, Great Britain. Šestá na hrách Commonwealthu v Birminghamu. Dvojnásobná mistryně Británie v hale a dvojnásobná mistryně Británie v venku. Velice prožívá ty své pokusy Amélie Campbellová. ...16.87, zůstává maximum z prvního pokusu 17.10. Teď Portugalka Jessica Inchudová. Zatím 17.76. Je metr od svého životního maxima. Dobrý pokus. Vítězka iberoamerického šampionátu 2022 a mistryně portugalská 2021. 18-12 máme další 18-metrovou koulařku. Přidala 36 cm. Maria Belén Toimil, Spain, Espaňa. Inchudová ji vysunula tím svým pokusem 18-12 z její pozice. Osmnáct metrů Španělka rovných vrhla první sérii. Teď 17.60, 17.60. A jdeme na švédskou 20násobnou šampionku své země Fanny Rosovou. Loni tady byla bronzová za 18.51. Teď metr ztrácí na tento výkon, ale ona umí víc. To zatlačila dobře, to byl dobrý pokus. Další osmnáctka je tady, 18.09, 18.09. Jessica Šeldrová má zatím dva křížky, dva nezapsané pokusy. Tahle dáma, která před třemi dny v Apeldoornu poslala kouli na 20.31. Světová jednička je to. No, tohle už vypadalo zajímavě. A výkon 19.82 Sáry Mitonové se otřásá v základech. Devatenáct metrů rovných. Máme dvě devatenáctky v závodě. Pane jo, to je úroveň. A Sára Mitonová, nová rekordmanka tohoto meetingu, překonala svůj vlastní, staronová rekordmanka, svůj vlastní výkon z loňska. Neudržela se bohužel v kruhu. Bylo to daleko, ale zůstává 19.82. A teď s pozměněným pořadím po třech pokusech půjdeme jako Amonová bude vrhat jako první, pak Katrin Břiškovská, pak je to Amelia Campbellová, pak bude Fanny Rosová, ne, ještě tam je Toimilová, Toimilová 18 rovných a Fanny Rosová 18.09, 18.20 Inchudová a pak jdou Šildrová a Mitonová.
Zavnímali jsme dva 19-metrové pokusy. Ono to také vypovídá o té kvalitě startovního pole, protože tu máme medailistky z mistrovství Evropy či mistrovství světa. Navíc je to také 6 koulařek, které pamatují některý z těch předchozích ročníků tohoto meetingu Hvězdy v Nehvizdech. Ještě pro jistotu předáme pořadí pro další pokusy samotným koulařkám pro druhou polovinu dnešní finálové soutěže. Také doplníme, že od 18 hodin a 10 minut bude prezentace výškařů, od 18.25 pak také prezentace koulařů, což bude cena Heleny Fibingerové a vrchol dnešního meetingu. Samotné finálové soutěže pak jsou od 18 hodin a 15 minut pro výšku mužů a 18.30 začíná koule mužů. From Germany, Melanie Amon. Čtvrtý pokus, fourth attempt. Zatím to příliš nevychází, ale pojďme Melanie podpořit potleskem do dalších pokusů a sérií. Katrin Břiškovská. Melanie nakonec hodila 16.03, 16.03, zatím nejlepší pokus, best attempt. Katrin má zatím zapsáno 16.68, což je výkon sezóny. Tady se měřit nebude, takže zůstává těch 16.68. Je to 11 cm za osobním rekordem, ale dnes tady o 10 cm nejlepší výkon sezóny. Amelia Campbell, 17.10, it's best attempt. Zatím to nevychází vůbec této koulařce z Velké Británie. Předchozí tři pokusy byly v rozmezí 23 cm, takže vyrovnanost výkonu budiš, ale na ty nejlepší to nestačí. Maria Belén Toimil from Spain. Takhle vypadá spokojenost. Zatím 18 metrů byl nejlepší výkon. Tohle je 17.96. 17.96. Pani Ross, 18.09 is best attempt so far. 18.09, zatím nejlepší pokus. A to ze třetí série. Potlesk je na místě. Jessica Einschude from Portugal. Pojďme Jessiku podpořit potleskem. Přece jenom vrcholí soutěž koulařek. Vrcholí čtvrtá série pokusů. Hezký pokus, který se bude měřit. Předtím Fanny Ross 18.37. Season best, tedy nejlepší výkon sezóny. Tady je to 17.90, 17.90 for Jessica Einschude. A teď Jessica Schilder from Netherlands. Pojďme ji také podpořit potleskem. Předchozím pokusem pokořila hranici 19 metrů.
Výborně. Sama Jessica měla dobrý pocit ze svého pokusu. Bronzová z mistrovství světa v Eugene, bronzová taky z halového mistrovství světa v Bělehradě. 19:33. A teď Sara Mitten. Sara je ve skvělé formě, předchozí pokusy překonali hranici 19 metrů. Teď 19:58, 19:58, takže nejlepší výkon 19:82. Best attempt is 19:82. A jdeme do pátých pokusů, dámy a pánové. Předposlední sérii otevře Milane Amonová, zatím 16:03. Zlepšila se ve čtvrté sérii, možná přidá i teď nějaký ten kousíček z pravé ruky. Padlo to do dlaně, to bude trošku problém. Ale každopádně pokus měřený. 15:78, zůstává 16:03 ze čtvrté série. A pojďme roztleskat pokus Katrin Břiškovské. Katrin potřebuje vaši podporu. Zatím 16:68. V Ostravě před dvěma dny 16:58 na mistrovství republiky. Zabojovala, uvidíme, kolik to dá. 16:68 z druhé série. 16:63, 5-centimetrový manko, ale ještě zbývá jeden pokus. Je tady Britka Amelia Campbell. Zatím 17:10, hned z první série. Ano, chce vaši podporu, chce. A vy to vnímáte jako správný hec. Trošku se nám tady vyvěsila teďko po tom pokusu, nebyla úplně spokojená. Velmi to prožívá. 16:27. A je tady připravena Španělka Maria Belén Toymil. Zatím 18 metrů rovných z první série. The first attempt, 18 meters. Jste výborní. To je v pořádku, to se vejde do časového limitu. Tak a my budeme pokračovat i v tom potlesku, i v tom krásném hecování, do kterého jste se dostali. Držte se. Jo, to vypadá velmi slušně. Hodně vyrovnaná série mezi 17:50 a 18. 18:23 zlepšení, 18:23. Toymilová má osobně jako 18:80. Je to vyrovnaný výkon sezóny u španělské koulesky. A je tu Fanny Ross, 18:37. A v této chvíli bronzová pozice. The third place for Fanny Ross. Výkon sezóny. Dobře. 18:37 ve čtvrté sérii a pátá zapisuje pro ní. 18:34 ubrala 3 centimetry. A je tu Jessica Insure, borkyně původně z Guineje-Bissau, 27-letá, 180 kg vážící reprezentantka Portugalska.
loni druhá na Kladně, 18:33. A dnes tady předvedla zatím 18:12 ve třetí sérii. A teď 18:18, přidala 6 cm. New result of the day. 18:18 a přichází žena, která má u svého jména výkon z Apeldoornu 20:31. Před třemi dny výkon světa číslo 1. Jo, to nevypadá špatně. Zatím 19:33. Nový výkon dne, 19:50. A pátou sérii uzavře lídr a nová staronová rekordmanka meetingu za 19:82, Sarah Mitton. Sarah Mittonová, která umí 60 za 8:28, drží národní rekord 20:33 ze Stanley stadionu v Kanadě, z McLeodova stadionu. 19:60. A je tu závěrečná šestá série a junior má tečku tohoto závodu v ústech. Jdeme na šestou a poslední sérii. Melanie Amon from Germany. Pojďme ji podpořit k nejlepšímu výkonu dnes. Alespoň potlesk za účast. Melanie to dnes úplně nesedlo, technicky nezdařilé pokusy a skončí poslední v soutěži za 16:03. Tady je to 15:21 v poslední sérii a velký potlesk pro Katrin Břiškovskou. Hodit na meetingu Hvězdy v nehvězdech sezóní maximum je fajn, bylo to 16:68 a to ve druhé sérii. Ale tady je to 17:06. Nový osobák, poprvé 17 metrů, personal best for Katrin. Takže Amelia Campbell from Great Britain. Jak je vidno, ambice byly mnohem výš než samotný výkon. 16:79, počítá se první série a 17:10. Maria Belén Toimil, 18:23, hodila v páté sérii, zlepšuje se a vyrovnala svůj sezónní výkon číslo 1. Španělka má za sebou z loňského meetingu šesté místo. Tohle je 18:38. Průběžné třetí místo. Čtvrtá v průběžném hodnocení závodu je Fanny Rose ze Švédska. Za 18:37. Jediný centimetr dělí Toimil a Rose v soutěži. S tím, že Fanny má šanci na to odpovědět.
Celkem vyrovnané výkony napříč sériemi, nakonec 18:37 zůstane jako nejlepší pokus. Bude z toho čtvrté, případně páté místo, o tom rozhodne Jessica Inčude. Jessica, to je 18:18 from fifth series. Jessica tady loni skončila na pátém místě a letos si to zopakuje. Ještě jako reprezentantka africké země byla čtvrtá na africkém mistrovství v kouli, devátá v disku. Umí. A teď Jessica Schilder from Netherlands. Zatím 19:50, druhé místo. 19:50, second place. Jessica měla trošku slabší vstup do soutěže přes dva neplatné pokusy, kdy se křížkovalo, ale od třetí série už hází přes 19 metrů. 19:02, nejlepší pokus, tedy 19:50. Je rozhodnuto. Žádný spěch. Sarah Mitten from Canada. Meeting record 19:82. Sára má osobák 20:33. 20:08, 20:08. New meeting record for Sarah Mitten. Výrazně se tedy přiblížila svému osobnímu maximu. Překonala tady hranici 20 metrů a vítězí. Katrin, to je obrovská věc, překonat 17 v takovéhle atmosféře. Jak jste se tu dnes cítila? No úžasně, tady je atmosféra úplně jako luxusní. Měl jsem tady spoustu dotazů od diváků, jak to s tou Amerikou vlastně je, takže povězte nám o tom, jak se vám studuje, kde studujete, co studujete, jak dlouho tam pobydete. No tak studuju ve Virginii, na Virginia Tech. Studuju tam komunikaci s podoborem v mezinárodní politice a budu tam 4 roky asi, no. Takže zase může být třeba tisková mluvčí nějaké vládní instituce potom, jo? To je dost možný, no. Pokud se vrátíte teda samozřejmě. Ale vraťme se k těm 17 metrům a 6 centimetrům. Kdy jste o té 17 začala jako atletka snít, že to je překonání další obrovské mety a za účasti Heleny Fivingerové, která proslavila kouli v české atletice a ve světové atletice? No, tak já už tak poslední půl rok vím, že jako mám na to hodit těch 17 metrů, ale jenom jsem čekala, kdy to přijde, no. Bude oslava? Bude oslava. Tak ať to jde dál a hlavně ať drží zdraví, ať se vám hezky studuje v Americe. Mějte se moc hezky. Congratulations, first place. 20 meters is a big line. How much time in life you have over 20 meters, about? I think this is my fourth time over 20 meters, but my first time indoors. So I feel like I'm set up for a pretty good outdoor season. It's your indoor personal record in this moment, yes. Congratulations, good luck, good luck. Je to první výkon v hale, který zvládla nad 20 metrů, přátelé, takže nový osobní halový rekord. No a my jsme rádi, že to všechno už máme v podstatě, jak se říká, v kabeli, protože to byl závod velice, velice dramatický. Viděli jsme posuny rekordu meetingu a já si myslím, že každý, ještě si tamhle vezmu Helenku Fibingerovou, protože to bych si neodpustil,
že každý, kdo ty atletice rozumí, tak ví, že když se odtud z Nehvist rozletí výsledek 20:08, tak to něco znamená. Jsou tady i další atleti, pochopitelně. Petra Soukupa, mého dlouholetého parťáka z České televize, poprosím, aby mi propůjčil na chviličku legendu světové atletiky. Heluš, nezlob se. Prosím tě, ty jsi taková maminka tohoto meetingu. Moc nám pomáháš, ale teď mi řekni, jaké to je, když ty, která si včera před 47 lety vrhla 22:50 a je to stále nejlepší výkon na světě vále, který kdy žena na této planetě dokázala, dneska jsi tady viděla 20. Čím to je, že ta 20 je stále taková obrovská meta pro všechny ženy koulařky? Ta Američanka hodila skoro 21 metrů na finále Grand Prix a já si myslím, že to chce jenom trochu času, než se typově najde někdo, ono kolik mě je let, každý ví, ale přece jenom, jako, že i v tom jsem měla velkou výhodu, dlouhé páky a tak. A hlavně já jsem to vydržela a byla jsem schopná nesmírně tvrdě pracovat. To je celé tajemství úspěchu. Takže si myslím, že to je otázka somatotypu, až se narodí nějaká dáma s dlouhýma pákama. A jak vidíš ten ústup ze slávy Číňanek? Číňanky přece jednu dobu byly naprosto hvězdné v kouli. Určitě oni, ale když jsem je viděla, jako já jako vrháčka jsem vždycky strašně moc běhala. Oni dokázali hodit 20 metrů, ale na to, aby se to jako posunulo dál, tak to moc nebylo. A dneska já říkám, já je obdivuju všechny ty koulačky. Já nevím, jestli bych byla schopná se tu otočku naučit. Já jsem byla sunaška, takže já je obdivuju. A vlastně jsem šla říct naší koulačce, aby tam trošku udělala jednu věc. Ona ji udělala, to mě potěšilo a udělala 17 metrů. Ať se ti daří a děkujeme, že nám pomáháš tady v Nehvizde. Ať se daří. Helena Fibingerová, manažerka České atletiky, světová rekordmanka v hale a mistryně světa nezapomenutelným vrhem 21:05 na mistrovství světa, premiérové mistrovství světa v Helsinkách 1983. Heluš, ať se daří. No a my se posuneme s programem dál. Je příjemné, jakou atmosféru jste tady vytvořili u koulařek a já bych si moc přál, aby až přijde ta silnější polovina lidstva do koulařského kruhu, ale současně bude konkurence v podobě o čtvrt hodiny dřív začínající výška v sektoru tam, který se už připravuje, tam už se borci rozcvičují. Rozhodně by tady měla být za chvíličku úžasná, skvělá atmosféra pro obě tyto závěrečné disciplíny 7. ročníku meetingu, stříbrný label meeting IAAF. Hvězdy v Nehvizdech. Poprosíme o trošku muziky, která se nám hodí. No a teď budete mít možnost se rozhodovat, kdo, kde, jaké místo obsadí. Půjdeme také na ceremoniál k právě skončené soutěži žen v kouli. So please, Maria Belen Toymil, Jessica Schilder and Sarah Milton, please come here for ceremony. Poprosíme také pana starostu obce Nehvizdy, pana Pobrežského, aby se dostavil sem k nám, stejně jako Helenu Fibingerovou, protože bude předávat ocenění po právě skončené soutěži koulařek. Poprosíme. Máme tady rozhovor.
Čas nás tlačí, jdeme na ceremoniál po ženském finále v kouli. Let's go to flower ceremony after shot put women final. Máme tady předávání cen pro nejlepší koulařky. Předávat bude pan Jiří Poběrežský, starosta obce Nehvizdy. So let's go for a ceremony, girls. Third place, třetí místo, Maria Belén Toymil from Spain. Výkon 18:38, 18:38. Third place for Maria Belén Toymil. Second place from Netherlands, Jessica Schilder. 19:50 a její výkon, který přinesl druhé místo v soutěži. Vítáme také Helenu Fibingerovou, která může se také přidat k naší skupině gratulantů jako ikona ženské světové atletiky. A první místo, dámy a pánové, a velký potlesk. First place for Sarah Mitten. Sarah Mitten z Kanady vytvořila nový rekord meetingu 20.08. New meeting record for Sarah Mitten, 20.08 and first place. Společné foto a během chvíle se také odprezentuje sestava mužů, která bude bojovat ve finále mužské výšky.
Dámy a pánové, čeká nás prezentace výškařů pro nadcházející áčkové finále, kde je ve hře strašně moc. Je tu uvolněná pozice nejlepšího muže meetingu. Ve hře jsou také celkem finanční odměny pro vítěze třeba 1500 euro, takže je o co soutěžit. Máme tady skvělé výškaře, medailisty z velkých světových akcí. Navíc startovní pole čítá 11 jmen, takže to bude hodně zajímavé. V sestavě výškařů je Malvin Lykholm, švédský výškař, který má jasné vlohy pro to, aby byl dobrý. Neptatínek Stefan Holm je vítěz olympijského závodu z Athén 2004, byl také bronzový na mistrovství světa v Paříži a je to čtyřnásobný halový evropský šampion. Navíc je tady s námi v hale, takže se určitě můžete následně vyfotit, případně získat i nějaký ten podpis od jedné z ikon atletického nebe. Melvin Lykholm is the son of former great athlete for high jump from Sweden, Stefan Holm, Olympic winner from Athens 2004. He has also a medal from World Championship and he's a four-time European champion indoors for high jump. And also Stefan Holm is here with us, so that's great. Máme tu 11 výškařů, pojďme tedy na jejich prezentaci. From Sweden, Melvin Lykholm. From Morocco, Saad Amouda. From Greece, Antonios Merlos. Ukraine, Vadim Kravchuk. Nathan Ismar from France. Eric Portillo from Mexico. Ajaswin Shankar from India. Douwe Amels from Netherlands. Edgar Rivera, Mexico. Maj Edin Ghazal, Syria. Sang Hyung Woo from Korea. Fantastické prezentování se výškařů. Máme před sebou velkou soutěž, to je bez sporu. Výška a rekord meetingu, to je Thomas Karmoy, Belgičan za 227. To se dnes, věřme, že bude otřásat v základech. Poslední příprava a následně už půjdeme na základní výšku 204 cm.
Dámy a pánové, výška mužů už začala. Malvin Lykholm má za sebou úspěšný pokus na 204 cm. Pojďme na Vadima Krivčuka z Ukrajiny. Také 2.04. Nice one. Vadim má základ. Tak také hlásíme opuštění soutěže pro Nathana Ismara z Francie. Ten tedy vůbec nebude startovat. Zdravotní komplikace jsou přeci jenom bohužel dnes až příliš přední záležitostí. Ale pojďme na ty, kteří závodí. Mač Edin Gazal. Tento Syřan je známou postavou. Loni byl dělený sedmý, předloni čtvrté místo na velké ceně Nehvist tady v Nehvizdech. Korejec Wu má vynechané výšky 204, 209 i 214. Ušetří síly do dalšího průběhu soutěže. Tento vícemistr světa z Eugene 22, halový mistr Evropy, halový mistr světa z Bělehradu 2022. Teď tedy třeba Antoniose Merlose z Řecka. Melvin Holm. Pojďme Melvinovi zatleskat k jeho pokusu na 209 cm. Je to tam. Na loňské mistrovství Evropy do 20 let získal první místo. Byl to šampionát v Jeruzalémě. Tatínek je tady olympijský vítěz a vícemistr světa, čtyřnásobný halový šampion a je tady s námi v hale. Tát Amuda roztleskává si halu, tak pojďte mu pomoct. Amuda, první pokus soutěži a hned tedy pokus zdařený 209, good attempt. Řecka, Antonios Merlos. Bez nějaké velké rezervy, ale počítá se zdařený pokus. Ten je na prvním místě. Good attempt for Antonios Merlos. V koulařském sektoru se už borci připravují na svou soutěž. Za chvíli proběhne i jejich prezentace. Teď druhý pokus v soutěži, Vadim Kravčuk. Prvnímu soutěžnímu pokusu se připraví Eric Portillo z Mexika. First attempt for Eric Portillo. Loni čtvrté místo, dvojnásobný mexický šampion ve výšce. A vítěz Kladno Indoor, takže už má zkušenosti
s českou halovou atletikou, a to ty nejlepší možné. Je také vítězem z Hůru Brno Memorial Josefa Sečkáře. Pojďme Portijovi ukázat, že tady umíme tleskat. Jasně, vyšlo to v pohodě. Erik Portillo, good attempt. Má tady zapsaných 209 cm. 209 is complete. Pachaswin Shankar is ready. Nevychází to, ale Shankar je výtečný atlet, troufnu si říci, opravdu všestranný, protože má za sebou medaily z asijského šampionátu v 10 boji. Jinak kvalifikoval se na olympijské hry v Paříži, tam je kvalifikační limit 2.33. Taková analyzace toho, co se nepovedlo v jeho případě, a my půjdeme dále. Prostor dostane tento belgický výškař. Nizozemský výškař, omlouvám se, Douwe Amels. Je to tam, Douwe Amels, good attempt. Úřadující mistr Evropy v hale z Istanbulu. Má za sebou i titul mistra Evropy do 23 let. Držitel národního rekordu za 231 cm. A teď za Mexiko, Edgar Rivera. Edgar Rivera, good attempt. Jeho bratr Luis byl výborný dálkař, bronzový z mistrovství světa, vítěz univerziády. Takže bratři, velmi dobří reprezentanti Mexika. Máme tu také Hamadže Edina Gazala, jak jsem říkal, muž, který tady zná nevickou atletiku velmi dobře. Pětinásobný medailista z halového asijského šampionátu. Nezdařený pokus na 209 cm. Alespoň, že mač má základ 204. Tady bude rychlá analyzace toho, co se nepovedlo. Mezitím se laťka vrátí zpátky a opravu na 209 cm. Podle všeho Tejaswin Shankar z Indie.
Good attempt. Dobrý pokus pro Shankara. Opravil na 209 cm. Manch Edin Ghazal. Tak oprava se zdařila. Good attempt on 209. Tak a v době, kdy se bude zvyšovat na sektoru výškařském, my si, dámy a pánové, vážení sportovní přátelé, představíme oktet koulařů, kteří nám dopředu slibují, že to bude velká, velká sportovní podívaná. Koho uvidíme? Jako první je v protokolu Tadeáš Procházka, borec z Kladna. Osobní rekord 1967. Vedle něho je polský reprezentant Simon Mazur. A dostávají pochopitelně od našich malých atletů také dárečky. Ze Španělska přijel Miguel Gomez. Vedle něho stojí Scott Lincoln, který na sečkářově memoriálu v Brně si hodil osobní rekord před 3 lety a jel na olympiádu. Egypťan Mohamed Magdi Hamza je borcem, který má osobní rekord 21.39. Chukwuebuka Enekweci z Nigérie loni na výborném druhém místě. Second place in last year. A je tady čtyřnásobný vítěz v řadě, rekordman meetingu 21.45, Tomáš Staněk. A velká hvězda, the big star of the competition, from New Zealand, Tom Walsh, mistr světa venku. Mistr světa v hale a dvakrát bronzový na olympijských hrách. Good luck, boys. A předávám slovo zpátky k výšce, kde už se zvýšilo na 214. Bude to i trochu náročnější pro diváky, aby dokázali sledovat vše podstatné v rámci obou soutěží. Jinak tu máme také výzvu pro všechny, kteří parkují tam, kde by se parkovat nemělo, tedy takzvaně za halou. Tam je parkovací místo pro rezidenty a riskujete tedy pokutu vozem, kterým jste přijeli. Takže pokud máte prostor, tak doporučujeme přeparkovat na místa určená pro to, abyste tam mohli parkovat bez rizika nějaké pokuty. Viděl jsem seznam zhruba 8-10 aut, které podle místních policistů parkují špatně, takže to je výzva možná pro vás, pokud jste přijeli na poslední chvíli. Two 14, 2 14 a série pokusů Melvin Ligholm from Sweden. A v kouli začne Tadeáš Procházka. Trenér a tatínek v jedné osobě, Štefan Holm, jak už jsme naznačili v Aténách, ale to s tomu tady bude 20 let, olympijský vítěz. První z mistrovství světa v Paříži před 21 lety. Hodně dobrý vstup do soutěže. Devatenáct. Šimon Mazur. Ve výškařském sektoru máme neúspěšný pokus Sada Ammoudi z Maroka. Nezdařený pokus na 214, ale stejnou výšku má před sebou Antonios Merlos.
19.17. Procházka výkon roku 19.35. Miguel Gomez, Španěl. Merlos má skočeno, Kravčuk na 214. Dvě předchozí výšky obě zvládl prvním pokusem. Nastupuje bronzový z her Commonwealthu 2022 v Birminghamu 30letý Scott Lincoln. Výborný pokus. Poslední svůj britský titul z těch 17, které vybojoval, získal 18. tedy v neděli. 20:49. Máme první 20. Ve výšce Eric Portillo, dvojnásobný národní šampion a loni čtvrtý muž výškařské soutěže tady v Nehvizdech. Hamza také velice slušně založil. Letos 20:91. Paťovských 19:99 předvedl. A Jaswin Shankar 214-214 for this representant of India. A je tu loni stříbrný Chukwuebuka Enekweci z Nigérie. Loni 21:20. Enekweci, skvělý pokus. ...21.32 je pouhých 13 cm od rekordu Tomáše Staňka, který nastupuje do kruhu. A pojďme mu pomoct. Jaká tady byla atmosféra u žen, tak ještě větší se může podařit u mužů, pač tady máme velké želízko v ohni. Tomáš Staněk 4x v řadě tu vyhrál. Bohužel se neudržel v kruhu. Dlouhé to bylo, Tome, ale kinetická energie daleko. A teď pozor, dvojnásobný olympijský medailista, mistr světa v haleji, mistr světa venku, jeden z nejlepších kovlařů světa, Tom Walsh z Nového Zélandu. A pojďme i jeho povzbudit. Stojí to za to. Vzpomínáte se na tu bitvu na mistrovství světa 2019. Tom Walsh tam dal 22:90. Rekord Oceánie, Tom Walsh. Je to dálka, je to dálka. On už tady pár dnů pobývá, trénoval tady, moc se mu líbila včerejší návštěva Prahy po boku Jirky Jona. 21.81, nový rekord meetingu.
Vy, ale vypadá soutěž u koulařů, ale zpátky k výšce mužů. Měli jsme to úspěšné pokusy. Portia, Shankara, Amelse, Rivery. A teď Gazal. Kladenský borec Tadeáš Procházka tu vytvořil výkon sezóny 19.35. Teď druhý pokus. To se měřit nebude, ano, chápu to, Tadeáši, to byl utržený pokus, ustoupil, nastupuje Polák Šimon Mazur. Velmi dobře, Melvin Holm, good attempt. Oprava na 214 cm. Mladý Švéd pokračuje v soutěži i pod dohledem svého tatínka a trenéra v jedné osobě. Další oprava na 214, týká se to Sáda Amudy z Maroka. Kouli Miguel Gomez, který má osobní rekord 20 metrů 30 cm. Zdařený pokus. Scott Lincoln, zatím 20.49. Druhé, třetí místo. A Muda skáče. Sád opravil na 214. A o to samé se pokusí Mač Edin Gazal. Devět z deseti výškařů už se dostalo k laťce. Jo, jo, Scott Lincoln, výborně. Jak už jsem říkal, v Brně si udělal pod palačákem na závodě vzhůru Brno. Osobně jako 20.74, přidal 25 cm. 20.74. Veterán Gazal v problémech i na podruhé schazuje 214. Bronzový medailista z mistrovství světa v Londýně v roce 2017. Loni dělené sedmé místo, rok předtím byl čtvrtý. Čas zastavit nelze, ročník narození 1987. Tak Tom Walsh před chvíličkou utřel Nekvečimu kruh, vyčistil ho od magnéziového prášku, teď tedy stříbrný loni, Chukwuebuka Enekweci z Nigérie. Jo! To je ale kus chlapíka. Měl 21.32 v první sérii. No to je soutěž. A přivítáme Tomáše Staňka a zkuste si vzpomenout na tu atmosféru u závěrečných pokusů koule žen. Tomáš Staněk! Koulařuje 8, čili všichni můžou absolvovat všech 6 pokusů. Tome, to půjde, to půjde. Určitě máš tady kouče, on poradí a pomůže.
a je tady Tomoš. Tom Walsh před pár minutami nový rekord meetingu 21:81. Tom Walsh! Další velká bomba. Twenty-one point seventy-six. 5 centimetrů za rekordem jeho vlastním. Třetí pokus si začíná náš borec Tadeáš Procházka. 185 centimetrů. Pardon, 191 centimetrů, 112 kilogramů. 24 let. Koule teď hrála prim, ale vracíme se zpátky do výšky. Melvin Holm si žádá potlesk na 218 cm u prvního pokusu. Melvin bude opravovat jako u předchozí výšky, tam také 214 dal druhým pokusem. Osmnáct osmdesát devět pro Mazura. Colin Gomez. Amuda z Maroka schazuje 214 cm, ale i u něj platí, že opravoval a úspěšně na předchozí výšce. Antonios Merlos z Hrecka bude další. Lincoln zatím 20:74, třetí místo. Zatleskal si. Série zatím 20:49, 20:74. 19:97, třetí pokus. Čistým zápisem Antonios Merlos. Vidíte, že Tom Walsh znovu dělá servis Enekvečimu. A přitom Enekveči je jenom 18 cm od rekordu mítiku Toma Walshe. A Novozélanděn musel uklidit kruh. Jo. On sice ukazuje jako, že ne. Ale byla to pořádná pecka a dálka. 21:57, to je série. 21:32, 21:63, 21:57. A teď do toho vstoupí Tom. Tom Staněk, protože ten už se na to nemůže jenom dívat. Už to musí vzít do teplejch a pojď na to!
Tak, tři křížky vybrány a teď už to půjde veselej. Nastupuje nový rekordman meetingu, Novozélanďan Tom Walsh, zatím 21.81. Jo, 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 jo. Že by nový rekord? Další zlepšení rekordu o 15 centimetrů. Soutěži koulařů se jde tedy proti zaběhlým standardům, kde na páté posu vidoucí vítězství útočí Tomáš Staněk. Zatím se nedaří, jdeme zpátky do výšky. Mexičan Portillo, 218 cm, první pokus, first attempt. První úspěšný pokus na této výšce. Neuspěli tady Holm, Amuda, Merlos a Kravčuk. Portillo to prolomil. Good attempt to 18. A teď půjde do akce Tejaswin Shankar z Indie. Borci v kouli budou mít pozadí. Staněk bude začínat, pač nemá žádný měřený pokus. Druhý Gomez, třetí Mazur, čtvrtý Procházka, pátý Hamza, šestý Lincoln, sedmý Enekveči a osmý Walsh. Čtvrté série zahajuje čtyřnásobný vítěz tohoto meetingu. Tomáš Staněk! Bomba, Tome, bomba! To je výkon lepší, než byl loňský rekordní pokus Tomáše Staňka. Navíc výkon roku samozřejmě v tuto chvíli pro Tomáše. A ve výšce Edgar Rivera z Mexika, 218 cm. Pojďme ho pozbudit. Rivera, 218 zapsáno, čistý zápis na třech výškách. Edgarovi se zadařilo a jak již bylo zmíněno, Rivera v Mexiku, zvučné atletické příjmení, navíc je to rodinná vazba s bratrem Luisem, výtečným dálkařem, medailistou z mistrovství světa, Mač Edin Gazal.
Tadeáš Procházka v kouli. Náš borec. Pomůžeme mu, přátelé. Pomůžeme, vaše dlaně, vaše hlasivky. Tadeáš Procházka. Je tam červený praporek, měřit se nebude, ale Tadeáš je zatím na 19.35. Výkon roku. Premiérový pokus v soutěži Korajcevů. Stříbrný medailista z mistrovství světa. Halový mistr světa, nebo také vítěz loňského finále Diamantové ligy. První pokus v soutěži a je zdařený. Good attempt on 218 for Sang-hyung Wu. Hamza 1980 a teď Scott Lincoln. Pozor, zatím má letos maximum 21 metr 1 cm a je 14. koulařem halového světa. Dnes tady 20.74. Teď 20.59. Chukwuebuka Enekweci, Nigérie. Zatím 21.63. Pane jo. Super. Na výšce druhý neúspěšný pokus Sada Amoudi z Maroka na 218 cm. Přibývá nám nezdařených pokusů. Tom Walsh chce vaše dlaně, vaše hlasivky. Tom Walsh 4 cm od mety světové super extra třídy 22 metrů. 22 meters only 4 cm down. Tom Walsh. Není vždycky posvícení, ale jdeme do páté série, kterou otevře živou vodou postříkaný Tomáš Staněk. 21.47 je v této chvíli suverénní třetí pozice a ke druhému místu Nigerijce Enekwechiho mu zbývá 16 cm. Já vás neslyším, to je málo. Jo. Daleko, ale s přešlapem, bohužel. Nastupuje Miguel Gomez. Poušel to Vadim Kravčuk ve výšce, ale ani na podruhé nepřekonal 218 cm vysokou laťku. Opravný pokus také pro Shankara z Indie během chvíle. Bylo by to určitě lepší, ale bylo to s červeným praporkem, takže Gomez musí
zabrat v té poslední šesté sérii, která ho čeká. Pomůžeme Mazurovi. Šimon Mazur. To nevypadá špatně pro polského reprezentanta. Zatím 19-17. Jaswin Shankar 19-92 a dostává se před našeho Tadeáše Procházku. Shankar úspěšně opravil na 218 cm. Bronzový medailista z her Commonwealthu v Birminghamu 2 roky nazpět. A jak jsem říkal, už jistý kvalifikant na olympijské hry v Paříži. Hop, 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 hop. To nebylo špatné. Tadeáš už tím prvním vrhem 19.35 vytvořil výkon sezóny. Teď 19.27, výborná série. Dauwe Amel si rozleskává publikum pro svůj pokus. Oprava na 218. Mohamed Magdi Hamza v kouli. Dobře, výborný pokus, pozor, Egypťan atakuje 20-metrovou hranici. Máme dalšího 20-metrového koulaře. 20.25 a je tady Scott Lincoln, zatím výtečný 20.74. Před dvěma dny v Birminghamu získal poslední osmý titul v hale a dohromady jich má 17 tenhle Brit. 17 kouly. Nenechá si to měřit. Mezitím Gazal dokázal opravit na 218, bohužel pro něj už opravoval na třetí po sobě jdoucí výšce, tím tedy ztrácí energii. Na opravu na 218 jde Melvin Holm. Enekveči 21.63 zatím. To je škoda. To bylo daleko. A páté pokusy, fifth attempt for Tom Walsh from New Zealand. Leader 21.96. V soutěži výškařů máme prvního vypadnuvšího a tím je Melvin Holm. Bylo to v neklidu, ale měřit se to nebude. Nebyl to čistý pokus. Tom Walsh, přátelé, získal svůj první titul mistra Nového Zélandu, když mu bylo 18 let, před 13 lety. Od té doby 13 titulů v kouli, ani jeden v hale, tam se v hale nezávodí, a jeden v disku. Jeden v disku, takže má i diskařský titul mistra Nového Zélandu. To bylo těsné, ale Sádovi to vychází. Sátá Muda na třetí pokus pokořil 218.
A o to samé se pokusí také Antonios Merlos. Nedá se nic dělat, ale Tome, vypadá to, že Bedna to jistí. Kouly vrcholí soutěž, poslední šestá série. Koule má teď absolutní přednost. Gomez se šlapem zapisuje 18-85 z druhé série. Šimon Mazur 19-92 v páté sérii. Padne dvacítka s vaší pomocí, s vaším potleskem, s vaším povzbuzováním. Mazur už tady hodil své letošní halové maximum 19,92, měl do dneška 19,45 a teď to dává kolik? 19,46, platí 19,92 z páté série. Výkon sezóny. Tadeáš Procházka si prvním pokusem 19,35 udělal letošní maximum. Škoda toho pokusu, ale výborné představení. Výborné představení pro Tadeáše Procházku, 24-letého talentovaného borce z Kladna. Je to mistr republiky z Vítkovic z roku 1921. A teď Mohamed Magdi Hamza. 20-25 v páté sérii. A tak to také zůstane. A máme tu poslední tři borce celé soutěže, tak jak je určil pokusy v prvních třech sériích. Lincoln, Enekweči a Walsh. 17-násobný mistr Británie v kouli. Jo. Zatím 20-74. Ten poslední titul získal před dvěma dny v Birminghamu. Přesun sem do Nehvist a 20-43 posledním pokusem. Velmi vyrovnaná série. Maximum 20-74. ledna bylo Enekwechimu 31 let, 101,80 centiáků a 107 kilogramů svalstva. Také výborné, výborné, super. Přátelé, té série 21,32, 21,63, 21,57, 21,52, přešlap a 21,11, série jak z praku. A uděláme tady rachot pro Toma Walshe. Pojďte na to. Hop, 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 hop.
Tom Walsh, Tom Walsh. Good luck. Thank you, Tom. Dvakrát vylepšil rekord meetingu. Teď 21.41, 21.41, v první sérii 21.81 a vylepšil Tomášův rekord z loňska ve třetí sérii 21.96, přátelé. Tahle cifra poletí z nehvist do celého atletického světa a to vám garantuju, že tenhle výkon, ten vzbudí velikou pozornost. Nehvistských 21.96, nový rekord meetingu. A teď už si to celé pojedná výška. Možná krátký rozhovor s Velešem, že udělám. Kouli je tedy rozhodnuto, zaběhlé standardy se mění, máme tu nového šampiona. Navíc Tom Walsh se prezentoval velmi sympaticky, když pomáhal svým soupeřům v právě skončené soutěži. Karma nakonec zaúřadovala a Tom Walsh díky skvělým výkonům vítězí. Teď bude prim hrát zase výška, 222 cm. Na téhle výšce neuspěl na popelové Amuda, teď je tu premiéra Antoniose Merlose. Merlos dal 209 prvním pokusem, 214 to samé, na 218 se zachránil třetím pokusem v soutěži. Bez šance, Merlos schazuje. V soutěži už nepokračují Melvin Holm, ten třikrát schodil na 218, stejně jako Vadim Kravčuk, takže původních deseti. Pokračujeme s osmi výškaři v akci. Sang-Yok Wu má za sebou první pokus a to zdařilý na 218. Teď na 222 ho neuvidíme. Vynechává. Přátelé, já mám Toma Walsha u mikrofonu, jenom jedna otázka. Will you kindly tell me a few words about your visit Czech Republic and this meeting? I've loved it here. George has looked after, George and Tom have looked after us really well. If you'll have me back, I'll be back. So, thank you. Really enjoyed it. Can you return next year, maybe? Yes, I would love to, if you have me. Super, thank you very much. Good luck. Slyšeli jste, přátelé, slíbil, že za rok přijede znova, že se mu tady moc zamlouvá. Tak to je slovo do pranice tedy. Na výšce první neúspěšný pokus Erika Portia z Mexika, 222, nedokázal dát prvním pokusem. Zatím nikdo těch 222 nedal. Amuda, Merlos a teď tedy Portillo. Třeba to zlomí za Indy závodící Tajaswin Shankar. Shankar schazuje 222 prvním pokusem, chválili jsme ho za jeho všestrannost, má za sebou i stříbro z asijského šampionátu v 10 boji. Také jsme chválili jeho již kvalifikační výšku, kterou splnil pro olympijské hry v Paříži. Daoue Amels půjde do akce, až na potřetí zdolal 218 cm. Dále hledáme prvního úspěšného výškaře na 222.
Pojďme všichni. Na UVMu se to začíná překlápět na tři zdařené, má už tedy také tři nezdařené pokusy, ale má dvě opravy na této výšce, případně pokud by šel o stupínek výš na 225. Edgar Rivera, zmiňoval jsem také jeho bratra Luise, je na místě to zopakovat. Sporný dálkař, bronzový z mistrovství světa, vítěz univerziády. Edgar má Českou republiku jako celkem zaslíbenou. V prvně před pár lety skočil v hale i 230. Sezónní maximum na 222, čistý zápis v soutěži. Máč Gazal opravoval na předchozích třech výškách. Gazal schazuje 222, pokud nebudou borci vynechávat, tak nás čeká 6 oprav na této výšce 22. Muda nevychází mu ani po druhé 222, jinak těch předchozích 218 je sezónním maximem tohoto Maročana 222. Pokud by skočil, tak má nový osobák. Cítil, že by to mohlo vyjít, tak třeba v dalším pokusem. Ale musí také dbát na to, že by mohl být i jeho poslední v soutěži. Oprava na 222, Antonios Merlos. Na předchozí výšce byly starosti, Merlos to zachránil až třetím pokusem. 222 by bylo novým rekordem sezóny.
Merlos nedává ani na podruhé, 222. Přibývá nezdařených pokusů, ale stále. Michale, já tě poprosím, dej mi prostor, malinký prostor, jasně, protože já mám můj mikrofon. Děkuju, Michale. Tomáše Staňka, jediný měřený pokus v soutěži, kdy se to naposledy přihodilo, Tomáši? Tak všechny zdravím, děkuju za podporu, kterou jste nám tady vytvořili a nevím, kdy se to stalo a doufám, že se to dlouho nestane, protože jsem si málem nabil v rozcvičování, tak jsem pak byl takovej trošku rozhozený, ale jsem rád, že aspoň ten jeden tam padnul a že jsem vybojoval bednu. 21.47 je super, ale není tam trošku problém s tím kruhem, že tam padá magnézium z dlaní a že tam je ta kluskost z toho povrchu trošku jiná, než na kterou jste zvyklí na betonu? No, ono je to spíš v tom, že se to magnézko lepí na boty a každým tím vstupem do toho kruhu tak nanáší tam to magnézko a pak to malinko klouže. No. Je to bedna, to je pravda, ale současně je to výkon sezóny 21.47. Jak to bude dál směrem ke světovému šampionátu? Co připravujete? Tak ještě mám jeden závod, vlastně zlatý tour v Madridu za 3 dny asi, takže budu mít takový reparátek zase, ale jsem rád, že to jde správným směrem, že de facto dneska zajišťovákem jsem hodil 21,5, tak myslím si, že, nebo doufám, že to bude jen a jen lepší a budu mít z těch pokusů víc měřený. Děkuji a budeme se těšit na další zlepšení. Přátelé, potles pro Tomáše Staňka za dnešní odvedený výkon 21,47. Gratulujeme k bedně. Každý den je posvícení, pro Tomáše to tady bude motivace zase pro ten příští 8. ročník Hvězd v Nehvizdech, aby zabojoval o vítězství. Soutěž ve výšce pokračuje. Erik Portillo z Mexika, oprava na výšce 222 cm. Portillo! 222, opraveno. Velmi dobrý pokus. Portillo měl předtím poprvé schozeno v dnešní výškařské soutěži. Ajaswin Shankar z Indie, oprava také na 222. Ani na podruhé to Shankarovi nevychází. Ledově klidný při tom náběhu, ale nakonec tedy laťku schazuje. Osobní rekord je na 229 cm. Výkon sezóny pak 223. Kdo se blízkl záchranou jako hrom na předchozí výšce, byl Douwe Amels z Nizozemí. Na potřetí překonal 218 úspěchem. Teď druhý pokus na 222. Douwe si určitě brzy vyžádá váš potlesk a podporu pro pokus číslo 2. Je to tady. Solidní pokus, ale laťka padá. Amels i na druhé po sobě jdoucí výšce bude na potřetí zachraňovat své bytí v soutěži. Korejec Wu má skočených 218, což pro ně byl základ. Tuhle výšku vynechává. Věřme, že bude útočit mnohem výš a že se v základech otřese také případný rekord meetingu tady v Nehvizdech.
Do toho tady ještě máme celkem prostor. Kazal a 222, druhý pokus. To bylo absolutně bez šance, druhý pokus Gazelovi nevychází a tohle může být rozdílová výška, těch 222, protože Amuda, Merlos, Shankar, Amels a právě Gazal, ti všichni tři budou mít na této výšce třetí pokusy. Amuda půjde do akce, moc mu nenahrává to, že musel opravovat 214 cm, 218, dal až třetím pokusem. Buď anebo. Má skočené sezóní maximum 218, ale v dnešní konkurenci to rozhodně nebude stačit na nějaké dobré umístění. Pojďme tady všichni. Ani na potřetí to nevychází. Sáta Moda z Maroka tady končí. Základ 209 dal, pak už ale vždy musel opravovat a na 222 tedy nedokázal ani na potřetí zdolat tuhle laťku. Ve stejné pozici bude také Řek Antonios Merlos. Antonios Merlos, third attempt on 222. Antonios Merlos na potřetí zachránil předchozí výšku 218. Bude se historie opakovat? Merlos schazuje. Antonios skončí. Dnes to tomuto řeckému výškaři neskákalo 218 zapsaných, ale 221 v sezóně zůstává jako maximum. Zůstáváme na 222. Tajaswin Shankar i pro něj platí. Buď anebo třetí pokus na této výšce. Pojďme Shankara podpořit maximálním potleskem, tak aby soutěž pokračovala v co největším počtu výškařů v tomto finále. Shankar zachraňuje. Good attempt. Zdařený pokus na 222. Pod tlakem teď bude Mač Gazal. I před ním je poslední pokus na této výšce.
Ještě také Dauwe Amels, abychom jej nezapomněli v tom startovním poli aktivních výškařů, ale i pro něj platí třetí pokus. Tak pojďte. Nevychází to. Dauwe Amels bohužel končí soutěži, potlesk pro něj. Halový mistr Evropy z Istanbulu z loňského roku, někdejší evropský šampion do 23 let, dnes ale ne příliš úspěšný a víceméně kopíruje loňské sedmé místo. To by mu tady v nehvizdech nebylo přáno. Takže jsme měli jen jeden úspěšný pokus v této sérii na 222 v těch záchranách. Skončili Amuda, Merlos, skončil Amels. A co Gazal? Ten má ještě pokus. Gazal má tady historii v nehvizdech. Loni dělený sedmý, předloni čtvrtý. Gazalovi děkujeme, ale ani tento pokus nebude zapsán jako pokus zdařený. Opravoval na čtyřech po sobě jdoucích výškách. Možná opravdu už ten čas nelze zastavit a Gazal má to nejlepší za sebou. 222 opouštíme a necháme si laťku navýšit na 225 cm. V soutěži pokračují Eric Portillo, je tam Tajaswin Shankar, Edgar Rivera, ten pokračuje s čistým zápisem, stejně jako Sang-hyuk Woo, ten ale skákal jen jednou na 218. Před chvílí skončila také soutěž koulařů, na ceremoniál se můžeme těšit, ale logicky má teď výhodu výška, která probíhá a necháme ji v klidu dojet a pak zvládneme dva po sobě jdoucí ceremoniály a tím se také uzavře sedmý ročník tohoto halového meetingu se stříbrnou nálepkou od Mezinárodní atletické federace. Hvězdy v nehvizdech je už opravdu etablovaný halový indoorový meeting. Nálepku má meeting tady v nehvizdech od roku 2022. Padný další postup z 225 na 228 a následně i 230, ale i těch 228 by byl nový rekord meetingu. V minulosti tady Belgičan a dlouholetý nadvládce mužů Tomas Karmoy. Belgičan dnes ve startovním poli chybí. 227 má Isink Randava. Dva Mexičané pokračují v soutěži, Eric Portillo a také Edgar Rivera. Teď Eric Portillo.
První pokus na 225 nevychází, Portillo schazuje. Po něm půjde Tejaswin Shankar. V soutěži pokračuje kvarteto výškařů. Ještě Rivera a Wu. Shankar schazuje, ale to se dělo i na předchozích třech výškách. Chválili jsme jeho všestrannost, kde má za sebou medaile i v 10 boji. Můžeme vypíchnout i výškařské stříbro z her Commonwealthu v Birminghamu 2022. Edgar Rivera, Mexico. Tak a zapisujeme mu vlastně první křížek v průběhu soutěže, protože, jak vás Michal informoval, předchozí čtyři výšky 2.9, 2.14, 2.18 i 2.22 dal i dva Rivera na první pokusy a to je jeho první křížek soutěži. A uvidíme, jak se s tím poradí Sang-hyuk Woo, Korejec, který tu byl připraven ke startu už loni, ale den před závodem se zranil a jenom dětem podepisoval fotografie, které pořadatelé pohotově zajistili. Teď se nám představuje v plné síle. Woo, Korea, go, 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 go. Takže by 2,25 metru vysoko posazená laťka byla tím místem, kde bude finálová probírka posledních čtyř výškařů. To se mi nechce věřit, protože zatím v obou koularských závodech padly rekordy meetingu. V ženách 20,08 a to je pořádný výkon, který letí do světa odtud z Nehvist. No a 21,97 je ještě v živé paměti, páčta. Koule skončila před chvíličkou. Teď tedy druhé pokusy na 225 jako první. První z mexických borců, Eric Portillo, Mexico. To nebylo špatné, to vůbec nebylo špatné. Tady, kde s Michalem sedíme, tak máme tu laťku v podstatě krásně z profilu. Ten pokus byl velice zajímavý. Připraví se indický borec Shankar. Tak to prostě je, že přibývá těch neúspěšných, nezdařených pokusů, jak se navyšuje laťka. Shankar opravoval na třech ze čtyřech předchozích výškách. Týká se to teď i 225.
kde mají Michale v současné době skvělou oštěpařskou sestavu, to nakonec vnímáme i v soubojích Kuby Vadlejcha s tou světovou a dá se říci asijskou oštěpařskou špičkou, až už tam stoupil na mistrovství světa v Budapešti i Pákistánec, ale teď budeme sledovat indického výškaře. Aj! ...222 zapsáno z předchozí série, je to centimetr pod rekordem probíhající sezóny z toho individuálního hlediska Tejasvina Shankara. Edgar Rivera zažil to, co předtím neokusil, tedy nezdařený pokus, schodil laťku až na pátý pokus v soutěži. 222 je sezónním maximem, evidentně ho tady vyhecovalo publikum v nehvizdech. Je to druhý po sobě jdoucí neúspěšný pokus Edgara Rivery. Pane, ty určitě pamatuješ jeho bratra Luise, který byl třetí na mistrovství světa v dálce. Má i univerzitní titul dálkařského šampiona. Evidentně to mají ve svých vlohách to, že jsou dobrými mexickými reprezentanty. A teď Wu, oprava na 225. Byl to teprve jeho druhý pokus v soutěži. Víme, že jeho limity jsou mnohem výš. Teprve třetí skok soutěži má tenhle korejský borec. Ani na podruhé nevychází 225 Wuovi, který mimo jiné vyhrál Hustopeče v hale dva roky nazpět za 236 cm. Je to dvojnásobný asijský šampion a připomínáme také jeho loňské vítězství ve finále Diamantové ligy. Na mistrovství světa v Bělehradě dva roky nazpět nebylo lepšího výškaře. Snad jen v daném roce Eugene. Tam skončil na druhém místě s titulem vícemistra světa. A podobně jako na předchozí výšce, i tady máme výškaře v ohrožení. Jsou hned čtyři. Chystá se 75. skok celé soutěže. A ve hře je opět Mexičan Eric Portillo. Že by to byl klid před bouří. Pojďte, uděláme pořádný rachot pro tenhle ten jeho třetí záchranářský pokus. Portillo šel první tři výšky na poprvé, tu na 222 opravoval jednou, teď tedy třetí pokus. Eric Portillo, Mexico! A tenhle rytmus chce. Hop, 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 hop. Hop, hop. Tak tenhle byl rozhodně ze všech tří pokusů na této výšce nejlepší, ale co je to platné, když Portillo končí v soutěži a v této chvíli to vypadá, že by byl stále ještě na stupních hvězdů, až má lepší zápis než Inc Shankar. Ale Shankar má pokus před sebou. V minulosti výškaři tady skákali mnohem výš, úspěšnější byli třeba Gianmarco Tamberi, olympijský vítěz, nebo mnohonásobný šampion tohoto meetingu, Tomas Carmoy, nebo také Brazilec Fernando Ferreira, ten skočil 226, dokonce národním rekordem. I Jamal Wilson se dostal na 226 cm.
Asi jsme si letošní rekordy meetingu vybrali v koulařském sektoru. No, byl bych špatný otec, kdybych ti nevěřil, ale na stranu druhou by se mi ty tři rekordy líbily víc než dva. Konečně si také Šankar řekl potlesk. Nevychází to ani na potřetí. Pejaswin Shankar schazuje na potřetí 225. A je jisté, že vypadává ze hry o stupně vítězů, protože má z těch čtyř borců, kteří na této výšce zůstali, nejhorší technický zápis. Opravoval 209, opravoval 218, až na potřetí dal 222, takže Michale je jasně čtvrtý. Ani Riverovi to bohužel nevychází, tak 225 je zakletá výška. Měli jsme to 11 pokusů a 11 pokusů, které jsou zapsány jako nezdařené. Tak snad ten 12., kde bude Korejec Wu. Dokonce pro něj platí, že má pouze svůj základ, 218. Tak jestli v sobě máte ještě energii na to zatleskat, zafandit, tak teď bude ta správná chvíle. Sedmý ročník, hvězdy v nehvězdech. Skáče! 225! Našli jsme přemožitele této výšky. Nebylo to jednoduché, až na potřetí, ale Wu to dokázal. 225 skočil a je vítězem. A s rezervou. Tome, jak jsi to viděl? Tom Vojtech říká. Spadl mu kámen ze srdce. 30, jo? Panečku, takže hned zvednutí o 5 cm. Faktem je, přátelé, že tady od nás, z boku, se zdálo, že ta povedená třetí jeho skokanská ukázka na 225 byla s velkou, velkou rezervou. Teď by ho mohlo to, že už jistě vyhrál, nakopnout a jde se na 230 na jeho přání. Čili vylepšení rekordu, no a pak bychom přepisovali rekordní tabulky, Michale. Tak schválně, je to přeci jenom i do jisté míry troufalé, protože 225 dělal, nebo udělal až na potřetí, mohl mít 228. Vítězství má v kapse, mimo jiné i 1500 euro za dnešní výkon a vítězství ve výškařské soutěži, tedy ve velké ceně nehvist. Ale jestli se někdy dá skákat s takovou lehkostí, tak teď to má Wu, protože už ví, že nemůže být horší než první. To je krásně řečeno, já jsem ti tady napsal do toho technického zápisu dvojku a zatím dvě tečky. A jestli tam bude dvojka a pětka za tou první dvojkou, anebo trojka a případně i nejenom nula, ale třeba další dvojka, tak to ukáže čas. Vidíte, že už to mají rozhodčí hodně složité s měřením té výšky. Na to, že to je šéf rozhodčí výšky Chodec, pan Simon, to je teda opravdu, ne, ale to je rozhodčí, který snad 50 let chodí pískat atletické závody jako legendární herec Národního divadla, pan Doležal, který pískal atletiku 50 roků.
klidně mohl o 14 začít pískat atletiku jako LF. Neboj, my ti pomůžem, synku, neboj. První pokus na 230 cm nevychází. Ale nebylo to, Michale, špatné. Vůbec to nebylo špatné. Ale víme jednu věc, že ta dnešní výška tady v Nehvizdech bude poprvé s oceňováním tří mimoevropských výškařů. Ještě nikdy se nestalo, že by na stupni vítězů nebyl aspoň jeden Evropan. Tentokrát to tak je, pač tam jsou dva Mexičané a Korejec. Původních 11, jich do soutěže nastoupilo 10. Na vině bylo zranění Francouze Nathana Ismara. Na 10. místě, a už se to nebude měnit, končí Melvin Holm, syn slavného výškaře Štefana Holma, který je tu dnes s námi. 9. místo bere Vadim Kravčuk z Ukrajiny. 8. je Saad Amuda z Maroka. 7. místo, tam je Dawe Amels z Nizozemí. 6. v soutěži končí Antonios Merlos z Řecka. Místo 5. Uzmul Majeddin Ghazal. 4. končí v soutěži Tajasvin Shankar. 3. pak Eric Portillo. 2. Edgar Rivera. 1. je Korejec Wu, to je už neměné. Jen nevíme, s jakým definitivním zápisem. Zatím jsme viděli 80 skoků v soutěži. Uvidíme jich minimálně 82, ale budeme raději, když jich uvidíme ještě alespoň 3 víc. A už teď je to, myslím si, Michale, rekordní zápis z hlediska délky trvání celého meetingu, protože my jsme začínali, pravda, v 12.30 výškou národní skupiny mužů. Ale i když to nepočítáme, tak start žen byl v 15 hodin, teď je za 10 minut 8, takže už skoro 5 hodin. A i od ceremoniálu v 5.00 našeho času, tedy v 17.00, už to budou skoro 4 hodiny. 3 hodiny, pardon. 3 hodiny, to je hodně dlouhá doba na 4 disciplíny meetingu. Ale je to nabité, je to koncentrované, viděli jsme zatím 2 rekordy tohoto meetingu a možná se dočkáme 3. To ukážou příští minuty. V téhle chvíli už je to pouze one man show jeho Korejce Wua. Pojďme ho podpořit. 232. pokus. One man show. Jak je vidno, Korejec je takzvaně zamčen ve svém výkonu. Znovu to byly možná i jen milimetry, které ho dělily od úspěchu na 230 cm. Bude mít teď zase prostor na to, aby si odpočinul hlavně tady mentálně před svým 3. a závěrečným pokusem na této výšce. Rychlá analyzace
daného výkonu, co by se dalo změnit, aby padlo těch 230 a že VU umí i lépe. Michale, energie může mít v těle dostatečné množství, protože on vlastně v této chvíli dokončil teprve svůj šestý soutěžní pokus. Jasně, chápu, že tam byly pokusy v rámci rozcvičování, ale v této chvíli je v podstatě, odpust mi ten výraz, ale společně s Ukrajincem Kravčukem druhý nejlínější výškař, páč má za sebou šest pokusů, stejně jako Kravčuk, ale jsou tady borci, kteří mají podstatně vyšší počty zápisů. Tady rekordní hodnotu v tuto chvíli má z 11 pokusy Šankar. I pro vás je to teď prostor si alespoň na chvíli odpočinout, předtím než Korejec dostane pokyn ke svému poslednímu pokusu na této výšce, možná i tedy k poslednímu pokusu v soutěži. On se ještě přeznačí rozběhovou značku a já té chvilky využiju, abych vám připomněl to, co už jsem v úvodu tohoto podniku říkal, že dnes slaví dva naši významní atleti narozeniny. Tereza Ďurďáková má 33, ta byla tak skvěle umístěná na chodeckém klání na srpnovém mistrovství světa v Budapešti. No a halový mistr Evropy z Prahy 2015 Kuba Holuša má dnes 36. Už neběhá, trénuje a jestli je znáte nebo máte na ně kontakt, taky můžete ještě stihnout pogratulovat těmto jubileum života. No a my bychom rádi tleskali korejskému výškaři, který loni skákat nemohl, letos ukázal, že to opravdu umí. Je vítězem soutěže, ale bude z toho také rekord meetingu jako přidaná hodnota. Dámy a pánové, je to ve hře. To je ono, to je ono. Takhle jedete, takhle jedete. Seung-hyuk Woo skáče a vytváří nový rekord meetingu 230 cm. Já se před vámi skláním, protože je to i vaše zásluha. Ne, skočil to on samozřejmě. Ale ten podíl na té atmosféře, ten tomu dává neuvěřitelnou nábojovou hodnotu. 234, pokus o výkon roku. Tři borci mají skočeno 233 v této sezóně. Wu to je, protože byl první v Hustopečích a společně s ním Američan McEwen. No a pak tam je jeden borec z východu světa od nás. Tři jsou na 233 centimetrech a Wu se chce osamostatnit na vedoucí pozici. Jde na 234. Je to jako na úspěšném koncertu, kdy si publikum vyžádalo přídavek, v tomto případě tedy útok na ještě vylepšení toho nového rekordu meetingu 234 cm. Wu si asi užívá ten středobod veškeré pozornosti tady v Nehvizdech při sedmém ročníku Hvězdy v Nehvizdech. Ale ani se mu nedivím, protože... A já myslím, že to je plným právem. Je naprosto suverénní pohled na něj, jak se dvakrát na třetí pokus přenese přes jednak. Máš pravdu. Tam byla situace, že kdyby nedal 225, takže by měl zapsáno 218 a byl by mimo stupně vítězů. Takže on se tím pokusem na 225 zachraňoval, pak dal 30 a teďko má zásluhou hodně se natahujících rozhodčích na stojanech 234.
To je i rekord pro našeho vrchního rozhodčího. Ještě nikdy neměřil výšku 234 cm. Přátelé, musíme ho nechat teď chviličku vydechnout, protože přeci jenom bojovat o to, aby byl tady v Nehvizdech na sektoru, o kterém se říká, že ho výškaři moc nemusí, protože někteří ho pojmenovali, že to je tupý odrazový prostor, jenomže Korejec ukázal, že těch 230 tady jde skočit. Ale jít na úplně první místo průběžného pořadí světových tabulek Modré planety teď, vlastně 10 dnů před startem světového halového šampionátu ve skotském Glasgow, to je taky mimořádně zajímavá záležitost. Dá se to být strašně dávno, když jsme měli laťku ve výšce 204, případně 209 cm, tam bylo úspěšných pokusů celá řada, jenomže teď už v soutěži zbývá pouze jediný Jihokorejec Wu, který má vítězství, má rekord meetingu, ale chce ještě něco víc. Právě Wu s Američanem McEvenem, kde oba skočili v hustopečí 2.33, teď 10. února, a Lysenko skočil v Moskvě 28. ledna, také 233. Na čtvrtém místě děleném je náš Štefela z 230 ze Stromovky z 16. ledna na čtvrtém a sedmém místě, ale chce klid, bez potlesku, no aplaus. Beznadějné to není zcela určitě. Zcela určitě to nebyl beznadějný pokus, i když laťka se podoučela zásluhou gravitace velice ráda k zemi, my to nevidíme rádi, ale podstatné je to, že to nebyl beznadějný pokus, třeba podskočená laťka nebo už při stoupání rukou schozená laťka. Rozhodně jsme teď svědky takové one-man show, kdy tenhle korejský borec na sebe soustředuje pochopitelně pozornost celé haly, která teď ani nedutala. Ve výsledku ani z pohledu diváků vás tedy nelze úplně udržet tu koncentraci 100%, když už jsou takové lehké prostoje. Každopádně stříbro z mistrovství světa, zlato z halového světového šampionátu, vítězství ve finále diamantové ligy, dva asijské tituly a nově tady i rekord meetingu. To všechno jde za Sang-hyok Woo-em, jeho korejským reprezentantem a mužem, který má druhý pokus na 234. A teď si užijte ten rámus, který si právě on teď po tom úplně tichém prvním pokusu vyžaduje. Hop, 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 hop.
Nevadí. Jenom připomínám, díváme se na pokusy muže, který je žhavým kandidátem na medailové umístění na mistrovství světa v Glasgow. A teď naznačuje, že stačilo, konec. Good luck for Glasgow, good luck for Glasgow. Nový rekord meetingu 230 cm a autorem je tento korejský výškař, který zdolal 230 cm a je to poprvé v historii meetingu tady Hvězdy v nehvězdech, kdy půjde do světa, že během 4 disciplín se tady posunuli 3x a to velmi výrazně meetingové rekordy. Uděláme závěrečné 2 ceremoniály a pak vám popřejeme šťastnou cestu domů. Během chvíle nás čeká tady ceremoniál koulařů, kdy to byla také velmi dobrá prezentace Novozélanděna Toma Walshe. No a chvíli na to tady ještě vyhlášíme právě skončenou soutěž Velké ceny nehvězd ve výšce mužů a tím tedy už oficiálně uzavřeme letošní 7. ročník Hvězdy v nehvězdech. Jak již zaznělo, 2 ceremoniály, nejdříve tedy koulaři a potom výškaři. Let's get ready for ceremonies. First of all, that will be shot put men. All 3 medalists, please come to ceremony. Tomáš Staněk, 3. místo. Anna Kvěči, 2nd place. And Tom Walsh, 1st place for shot put men. Let's get ready for a ceremony.
Vážení přátelé, klidně pojďte blíž sem k tomu sektoru ceremoniálu, protože uvidíte zblízka sestavu tří nejlepších koulařů, kteří půjdou odtud z Nehvist výsledkově agenturama do světa a mít tři borce, kteří se vešli do půlmetrového rozptylu mezi prvním a třetím místem, ale tři borce na super světové úrovni, to se hned tak nepovede je vidět pohromadě. A já jsem moc rád, že Tom Walsh mi při tom kratičkém interview potvrdil a Tom Vojtek to vzal na vědomí, že přislíbil, že se příští rok, pokud to bude jenom trochu možné, pokud zdraví dovolí, sem do Nehvist zase vrátí a to je pro nás moc dobrý příslib. Vážené dámy, vážení pánové, milí sportovní přátelé, vy, kteří jste vydrželi a uděláte příjemnou atmosféru tomuto ceremoniálu, vězte, že budeme vyhlašovat výsledky soutěže mužů na 7. ročníku meetingu stříbrného labelu Světové atletické federace Hvězdy v Nehvizdech. Ceny bude předávat světová rekordmanka z Helsinek, 8-násobná halová mistryně Evropy, halová světová rekordmanka, olympijská medailistka a manažerka české atletiky paní Helena Fibingerová. Společně s ní bude předávat ceny a určitě tomu udělá velice rád ředitel meetingu a 12-válec, který tady rozhýbává atletiku s pomocí obrovského tandemu a miliony a miliony přeháním, ale tisíce a tisíce těch, co pomáhají, Tom Vojtek, bývalý mistr republiky v 10 boji. Tome, a gratuluji k dnešnímu průběhu meetingu. 3 rekordy ve 4 závodech, to je na Guinnessovu knihu rekordů. Takže, vážení přátelé, na 3. místě skončil 4-násobný vítěz tohoto klání koulařů Tomáš Staněk, 21 metrů, 47 centimetrů. Na příčce stříbrné po fantastické sérii 21-32, 21-63, 21-57, 21-52 a 21-11 Chukwuebuka Ewekechi, Nigérie, Nigeria. To jsou tlapičky, na které by se měl nosit zbrojní pas. No a vítězem, winner is, v novém rekordu meetingu, new meeting record, 21.96, 21.96, from New Zealand, Novozélanďan, Tom Walsh, welcome Tom, welcome. Tak a teď pozveme k ceremoniálu výškaře. For the victory ceremony, please, first three men for the high jump. For victory ceremony, high jump, first, second and third place. Já bych v této chvíli chtěl také moc poděkovat Jirkovi Jonovi, manažeru závodníků, který měl spoustu a spoustu starostí s tím, jak dá dohromady při těch omluvách, zraněních a problémech
kvalitní výkonnost všech účastníků, ale jak se ukázalo a ty tři rekordy meetingu to potvrzují, tak Jirka Jón a jeho píle a jeho kvalita se znovu potvrdila a Jirko, já před tebou skláním svou začínající šedivějící hlavu. Ty máš trošku šedivější, ale to proto, že si děláš pořád velké starosti, aby závodníci byli na pravém místě v pravý čas. Takže Jirko, díky. Díky za obrovskou konkurenci, kterou jste dokázali s celou tou partou, kteří ti pomáhali a ve spolupráci s Tomem Vojtkem a vůbec všemi, kteří tady v Nehvizdech atletice fandí a pomáhají a nejen jí, ale obecně sportu. Co se vám v té hodně komplikované situaci podařilo dát dohromady? Od jednoho ceremoniálu přejdeme úplně volně k tomu druhému. Stefan Holm, please. Get here. Thank you. Tak, výška mužů, velká cena Nehvizd a hodně zajímavá soutěž. Vypadala tak, že Wu třeba skončí i mimo stupně vítězů. Nakonec ale zvítězil navíc rekord meetingu. Takže poprosíme všechny tři výškaře, oba Mexičany tu máme, Korejec už se žene. Ceny pro právě skončené finále výškařů budou předávat Martin Nekolný, jeden z hlavních partnerů ze společnosti Nesprekol. Bude to také Stanislav Joukal, bývalý trenér Tomáše Vojtka, ředitele meetingu. A třetí do party bude olympijský vítěz Stefan Holm. Pan Nekolný je také bývalý starosta Nehvizd, takže zdravíme ho. Stefan Holm je olympijský vítěz z Aten, také medailista z mistrovství světa, takže jeho syn byl v soutěži, byť skončil v poli poražených. And now, first three men, third place in high jump man, Eric Portillo from Mexico. Mexičanům sedla tady forma jako hrom. Dva byly na stupních vítězů a je z toho třetí, respektive druhé místo. Second place from Mexico, Edgar Rivera. Také 222, ale trošku horším zápisem. Zadařilo se každopádně oběma z nich. Mexičané tedy velmi úspěšní. I tady bude něco dobrého pití na oslavu. A nyní první místo, first place with record of the meeting, Sang-hyo Wu from Korea. New meeting record, 230 for Wu. Wu vyhrál spoustu velkých světových akcí a jednou z nich je tady také meeting tady v Nehvizdech. Sedmý ročník mezinárodního atletického meetingu se stříbrnou nálepkou, což už je také známka kvality. Dnes to bylo velmi úspěšné, viděli jsme tady tři rekordy meetingu. A tenhle ceremoniál je tou nejlepší možnou pozvánkou na příští osmý ročník mezinárodního atletického meetingu Hvězdy v Nehvizdech. Ještě jednou tady potlesk všem zúčastněným. Děkujeme za to, že jste přišli vám divákům a těšíme se také na další ročníky tohoto atletického meetingu. Hezký večer. And for you, good luck for Glasgow, World Championship in Glasgow. Good luck. A vám všem domů, přátelé, pohodovou cestičku a jak říkal Michal, my se na vás těšíme, když všechno dobře dopadne a budeme živi a zdraví. S neméně kvalitní úrovní, kterou zajistí Jirka Jón a Tom Vojtek v příštím roce při osmém ročníku tohoto nádherného meetingu. Šťastnou cestu domů, mějte se moc fajn a krásné dny až do Aleluja.